Takže teďka začíná 13. Battle Kaino FM. Takže začíná kdo? Mrtky, kdo začíná? Mrtky! Kdo začíná? Shadow Stín v temnotách oblaků. Tak začni, 3, 2, 1, 3, 2, 1, let's go! A kapela, tohle to je ta zrovená nálada. Hele, když se přišli holky, ale já ti tady udělám dolky, pak ti přijdou na pomoc ty zkurvený holky. Přijdu ti to říkat, kamera, mi čuměj. Myslíš si, že jsou to oni a že tady umějí, když to mi tady musí říkat o freestyle vysvětlovat. Pojďte sem, pojďte do letního skina, tak mi tady dneska bude svoje vina. Já si to už nemohu nic dát, já to si ti nechal pát. Hodil jsem ti tam klapíček. Stop! 30 sekund uplynulo. Zvrzlý začíná. Kámo, říkal ti, že jsem tady byl třeba hodně víno nebo víno a co mi na to řekne? Zvrzlý víno. Tamhle se děj holky, jsou to velký holky, žerou dolky. Je, mají tamhle batušky, vypadá jak Steven Parušky. Oni tam jsou, jenom je nevidí tam. Říká, že to se mnou už umí, ale řekni si, že to je úplně kvůrkace. Mám jenom 30 sekund, už krpím těla se na tady a stěžu tady druhou. Nebudu si říkat, že si tam svou hou. Doufám, že žádný nemá, že se to podělá, že si to posledu, že si tam bude tím, že se mnou dostane. Pak když tam do rohu si vstoupnou, hezky do rohu, ať nemůžu na tebe vidět, ať nemůžeš tady smrdět. Skončil jsem, je to asi 30 sekund.